Pomsta. Je sladká. Je tady Pomsta a další vaše objednávka. Na telefonu už je Lenka. Lenko, ahoj. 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 Tak co pak se děje? Mně se furt stírá jeden kluk. Píše mě prostě intim nechutný SMSky. Mm-hmm. Nevím vůbec, kde na mě vzal telefonní číslo. A já bych prostě nechtěla, aby se to můj kluk dozvěděl. Jasně. Abych prostě z toho měla nějaký problémy. No, tak já bych se mu chtěla nějakým způsobem pomstít. Dobře, něco vyzkoušíme. Vydrž na telefonu, OK? Mhm. No? To je pan Rich. Jo. Dobrý den, my reagujeme na vaši objednávku předplatného našeho nového časopisu, který je prostě jako měsíčníkem a vy jste prej projevil zájem, že jako chcete pravidelně ho odebírat. Počkejte, co to plátáte, já jsem se nic neobjednal. Ale vy to chcete, vy to ještě nevíte, že to chcete. Prosím vás, já teď nějakou zrandu, já vám říkám už teď, že rovnou můžeme skončit, já žádný časopis nechci. Ale já slibuju, jenom se začtete do první stránky, tak slibuju, že budete náš měsíčník doslova milovat. Prostě to si zamilujete, jako. Hele, já jsem si nic nepředplatil. Ale tak to zařídíme, stačí jedna složenka a časopis vám bude chodit každý měsíc domů. Ale já nechci žádný časopis. Ale jak, vy nechcete být cool? Vy nechcete, aby vás všichni milovali? Vy nechcete vypadat sexy? Hej, vrděte, co to vlázáte? Kdo mě má milovat? Všichni, protože kdo je v kurzu, ten čte Trable moderní ženy. Jo, a čekají vás spousty rad, jak bezbolesně třeba jako nepříjemně ostraně příjemný chloupky na nohou. Ale zase se asi spletli to chloupce, já jsem chlap, ne ženská. A dozvíte se třeba, no ale podívejte se, dozvíte se třeba, jak jako partnerovi uvázat kravatu. Sakrativé, mi připadá, že jste asi nemocné, já žádnýho... Nebo teď mě napadlo, počkejte, to se vám bude líbit. Super triky na vaší celulitídu. Ne, jsi to fakt magor. Teď mě napadlo to pravý. Co takhle naše aktuální téma? Slyšíš, brzdi. Ale jo, aktuální téma a to je, jak konečně zažít v posteli s chlapem skutečný orgasmus. Kurva, ty jsi snad zešílel, ne, ty vole, slyšíš mě? Já jsem chlap, kurva, ne ženská. Ale to přece vůbec nevadí, že jste chlap. No ty vole, to teda vadí. Já si nehodlám holit nohy, ty vole, chlupy nebo co z nosu. Nějaký orgazm je tyhle s chlapem, ty jsi se zbláznil asi, ne? Podívejte se, ale přece v životě se má zkusit všechno. Nechci to zkusit, kluci. Že jsem normálně zbláznil, jsi nějaký pošálený nebo co ne. Otravujete mi život, hele, zbalte si ten časopis, dejte se ho někam, mě to prostě vůbec nezajímá, jasný? Pomsta je sladká. Tak přesně takhle, frajere, jsi otravnej ty. Kdo tam je? Víš, kdo já jsem Lenka a ty jsi ten magor, který mě posílá pořád ty hnusný, oplzlý SMSky. Takže jsem se rozhodla, že se ti pomstím. A jestli ti to nestačilo, tak všechny ty tvoje nechutný SMSky mám uložený v mobilu. A můžu s tím jít klidně na policii, protože já si kvůli nějakému ubožákovi nenechám zničit vztah. A už mě neotravuj. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.